Nazdar. Čágo. Bukakia vedchý. Vyzveme vás 9.7.11. Krupky. Multi, kulti, NSR show. Louis Vuitton. Právo. Protože co? Vystoupí temnota. Respekt. Dáváme. Perfekt. Novej track, nový moře, první vlna z něj. Teďko musíte už tušit, že je tu chvíle snažit uši. Užívat si show, tuhle flow. 2H, Pechymotla, 2 Zesta, Macman a Rivy. To je dobrý, ne? To jsou bary, Louis Vuitton. Co tomu řekneš ty? Louis Vuitton, brácho, koukej přijít, to bude hodně dobrá akce. 9.7. Krupka nádražíčko. Pechy vole online, Bukakia vedchý. Začíná to už ve 3 hodiny, slaví se tam i narozeniny. Je to Open Air Festival. To... Pro párky 65, pro kundy gratis, to je dobrý, ne? No. Multikulti NSR show. Vykombine TV. Do píči. Multikulti NSR show. Multikulti NSR show. Asi protože se tam bude i mydlit pokr, víš? Takže si přijď s náma zahrát. To je tam hodně, když je to gratis.